Krásný den, je 9. května 2021 a řeknu vám něco o kalách. Kala, zante dichea. Můj otec je pěstoval, je měl takový Japán z pařeničních oken, veliký to bylo, a tam pěstoval tady ty kaly ve volné půdě. A ty kaly byly tak 1,20 m, takže když jsem byl teda malý, tak jsem mezi ně vlezl a nebyl jsem, vylízala mě jenom hlava, nebo vůbec mě nebylo vidět. A proč o tom mluvím? Přijela tady jedna zákaznice a byla úplně nadšená, že já pěstuju tady ty kolokázie. No a jestli bych ji nějakou neprodal. Takže z těch velkých jsem nic prodávat nechtěl, tak jsem si okamžitě zajistil tady sazenici. Tak teď musím počkat, až paní přijede a má tady tu kolokázii skovanou. Když to budete pěstovat v malinké těnáču a bude to mít málo prostoru, tak bude narostat takhle jako menší. A jak se vsadí do větší nádoby, tak jak to mám tady, tak bude ještě bude větší. I květy budou větší, a protože je to pěstovaný ve skleníku, tak to je, tak ty květy jsou takový dlouhý, mají dlouhý stopky. No, já když si vzpomínám, jak to otec, když to chodil řezat, ty květy, tak měli přes metr stopky. No, je to rostlina původně taková původně tam, kde roste dost jako ve vlhku. Tak, a tak ta paní říkala, že její babička to pěstovala, přes leto to dala ven na zahradu, tam, že jí to kvetlo, na zimu, že to vzala nůž a že je úplně zřízla, no a oni zase znovu narostli. No takže mám tady, mám 4 rostliny, tady mám taky 4 rostliny ještě, takže mám celkem 8 rostlin, tak si je rozsadím, abych to trošku rozmnožil, kdyby náhodou o to byl zájem, tak je prodám. Takže tady ta květina, to je moje srdeční záležitost z dětství, když to můj otec tady ty kolokázie pěstoval. Tak já to vyříznu, tady ty odkvetly. No a zůstanou jenom ty krásně, co kvetou. Hlavně se to tenkrát z toho dělali svadební kytice. Tak to je všechno o kolokázi nebo o kale, která není nikde k rozstání, podle té paní, co jsem přijela a co jí chtěla koupit. Tak asi to nebude k rozstání tady ta, no. Tak to je všechno a já se těším v Boskovicích. Naschledanou.